Kružnice, kruh, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Co vidím? Vidím kružnici K se středem S a bod N. Tady vidím kruh L se středem O a nějakým bodem M. Co já mám zjistit? Zda ten bod N leží nebo neleží na kružnici K, jestli ji náleží nebo nenáleží a bod M, jestli náleží nebo nenáleží kruhu L. Tak jdeme na to. No když ten bod N leží přímo na té kružnici, tak neexistuje jiné řešení, než že náleží té kružnici. Který jiný bod by tam měl patřit, když ne ten, který tam leží přímo na té kružnici. Bod M, Leží na kružnici, která ohraničuje kruh L. No a to, co leží na té kružnici, která ohraničuje kruh, tak kruhu náleží také. Je to tak dobře? Říkám to, jo, říkám to správně. Jdeme na další. Tak, něco se nám změnilo. Kružnice i kruh zůstali stejný, i pojmenování, ale bod N se posunul dovnitř z kružnice, stejně tak bod M se posunul dovnitř kruhu. No ale s tím náležením to bude teďka jiné. Protože kružnici náleží jenom to, co přímo leží na té čáře. Čili bod N v tuto chvíli kružnici K nenáleží. Ale M, kruhu L náleží, protože to není jenom ta kružnice, ale je to i to vevnitř, i ta plocha. Takže tady bod M kružní, kruhu pardon, L náleží. Říkám to dobře. Ano. Tak a jdeme tady, tady se nám, aha, tady kružnice K se středem S, ta se nám to, ale tady se malinko změnilo pojmenování středu u kruhu, Tady bod O budeme rozhodovat, ale to nás nesmí splést. To nás nesmí splést, protože tady se bod O dostal mimo tu kružnici vně a říkali jsme si, kružnici náleží jenom to, co leží přímo na té kružnici. Je to jeden z těch bodů té kružnice. Takže tady bod O kružnici K nenáleží. No a tady bod R je také mimo ten kruh a řekli jsme si, že kruhu náleží to, co je na kružnici, která ohraničuje ten kruh a to, co je uvnitř, ale tohle je vně, takže tady ne, tady ani jedno nenáleží. Tak, je to tak? Aha, je to tak. Tak co jsme se teďka naučili? Naučili jsme se rozeznávat, který bod náleží nebo nenáleží kružnici, a to samé u kruhu, jestli náleží nebo nenáleží kruhu. Zkuste to třeba i na jiných příkladech.